So I've started the recording now, and so, takže dobrý den ještě jednou. Tématem dnešního webináře jsou rámce smlouvy OKRE. Moje jméno je Radovan Igliar, jsem ze sdružení CESnet a mám na starosti vlastně podporu uživatelů. Tak. Co vlastně jsou OKRE z rámcové smlouvy? OKRE rámcové smlouvy vznikly jako výstup v rámci projektu Open Cloud for Research Environments, to je ta zkratka OKRE. Je to projekt z Horizon 2020, koordinovaný JANTem, CERNem a organizovanou REA. Stránky projektu jsou na www.okreproject.eu. Je to vlastně jako celoevropský projekt financovaný Evropskou komisí, jehož jakoby výsledkem, nebo který má směrovat takzvanému EU Digital Single Market, to znamená jednotnému digitálnímu trhu, a zároveň je tady na evropské úrovni určitá iniciativa, která se říká European Open Science Cloud, to znamená cloudové služby pro podporu vědy, výzkumu a vzdělávání. V rámci tady toho projektu OKRE byl realizovaný panevropský tender, byla aplikovaná směrnice Evropského parlamentu a Rady EU o zadávání veřejných zakázek formou přeshraniční soutěže, a to zejména s tím ohledem, že vlastně JANT Association združuje organizace typicky jako CESnet v České republice. CESnet je vlastně národní síť výzkumu. V každém státě zpravidla je právě jedna. JANT Association právě združuje podobné sítě národní výzkumu. To znamená, že vlastně JANT v téhle roli v rámci projektu OKRE se stal centrálním zadavatelem. Tam nebo na prezentaci na těch stránkách TED Europa EU je veřejný vestník veřejných zakázek, kde případně i ta výzva ke stažení nebo k nahlédnutí. A tato soutěž již proběhla, to znamená, že ty služby, které budeme tady dneska prezentovat, jsou již vlastně jako podle práva vysoutěžené. Ta transpozice směrnice byla aplikována do českého právního systému, a to konkrétně do zákonu číslo 134/2016 o zadávání veřejných zakázek. To znamená, ty služby, jak jsem říkal, již jsou vysoutěžené a JANT CESnet je v takzvané roli centrálních zadavatelů, kde my jsme přistoupili k tomu přistoupení tak, že za Českou republiku jsme vytvořili seznam oprávněných institucí, které v rámci jakoby tohle tendru můžou přistoupit k čerpání cloudových služeb. Přistoupili jsme dvěma způsobem definici, jedno je taxativní, to znamená vysloveně seznamem organizací k určitému datu. Tím pádem je pro vyšší právní jistoty vlastně organizace připojené k CESnetu a v členském vztahu jsou v tom tendru přímo uvedené. A zároveň je tam ještě druhá možnost, a to je vlastně prokázání ty vazby smluvně, to znamená, že v nějakém čase může dojít takovému testu, což je spíš takový administrativní test, že organizace, která chce využívat služby podle těchto rámcových smluv, je v nějakém členském nebo smluvním vztahu vůči CESnetu. V rámci OKRE, nebo tady toho panevropského tendru, bylo pro Českou republiku vybráno 12 oprávněných dodavatelů. Bylo tam zároveň pravidlo takové, že v každém trhu, to znamená takzvaném lotu, kde Česká republika byla jakoby jeden trh, to znamená jeden lot, se mohlo kvalifikovat několik dodavatelů a vždy právě dodavatel, jeden dodatel per jedno řešení. To znamená, že vlastně máme 12 řešení, 12 dodavatelů, které je možné čerpat nebo respektive poskytovat v rámci České republiky. Ten seznam je tady uvedený na těch stránkách OKRE katalogu, za chvíli to ukážu zároveň na slajdu. Tak, jaké služby v rámci tohoto tendru je možné čerpat? Jak již z toho názvu asi vyplývá, jsou to primárně cloudové služby, to znamená Infrastructure, Platform and Software as a Service, plus je možnost do určité objemu zároveň v rámci těchto služeb čerpat i služby tzv. Podpory nebo implementačních prací. To znamená, že per každý stát dodavatelé určili nějakým způsobem hodinové sazby třeba pro nějakou implementační podporu nebo pro nějaké integrační práce a podobně.
A plus je tam možnost i třeba nějaké vzdělávání, či už já nevím, přímo na některé produkty konkrétně, nebo na nějaké řešení a tak dále. Proč vlastně tenhle ten tender je takhle realizovaný? Je to už jakoby druhá aplikace v rámci Giantu. Už jednou takhle jsme rámce smlouvy Giantu měli a ty skončily vlastně v minulém roce, takže tohle je vlastně jako pokračování těchto rámcových smluv. Těch důvodů je několik, jednak cílem je zajistit jednoduché pořízení služeb, to už způsobem vlastně jakoby, jak ty služby poptat. Tam jsou tři řešení, to je přímé zadání, direct award, stolní hodnocení a mini tender, tomu se za chvíličku dostaneme. Zároveň vlastně tím, že už ta soutěž proběhla, je už tedy jako 12 předsoutěžených řešení, tak se zjednoduše celý ten proces výběrových řízení. To samozřejmě vede k nějaký úspoře času, peněz, jsou vysoutěžené jakoby slevy z ceníkových cen. Je tam podmínka, že ty ceny ceníkové nesmí narůst v tom období toho rámcového období, a spíš můžou klesat. Jsou tam další slevy na poplacích, třeba na síťový provoz, takzvané egress charges, jsou tam další slevy třeba při aplikaci Bring Your Own License, takže třeba když nějaká škola má třeba nějaký campus agreement nebo nějaký total academic account slevy a podobně, tak má právo je aplikovat a nemá vlastně povinnost platit jakoby znova za ty licence, když je použije na těch prostředcích v cloudu. Zároveň Giant řeší technickou integraci. U některých operátorů nebo providerů je to již vyřešené, u některých je to v řešení. Řeší se jako přímější síťový peering, v některých službách se řeší i takzvané přímé direct routy, to znamená dedikované linky přímo do datových center. Řeší se zároveň i nějaká integrace ze SM2 a Endogainem pro přístup na nějaké management portály pro řízení přístupu accountingu a billingu. Tam se přiznám, že všechny ty řešení neznáme. Někteří, co mám informace, dodavatelé to mají trochu integrované, některé na tom pracují. Zároveň proběhla právní kontrola, kterou provedl Giant, jednak už i tím procesem toho tendru. Zároveň však Giant si definoval vlastní smluvní podmínky, které musí ty dodavatelé akceptovat, protože vlastně jsou aplikované ty rámcové smlouvy a v rámci těch rámcových smlouv jsou takzvané call of agreementy, které si vlastně jakoby v rámci toho tendru vynutil Giant a které prošly nějakou agenturu. Tak, které služby byly vysoutěženy v rámci České republiky? Je to těchto 12 služeb, takže je to řešení IBM přes dodavatele Upside, Cloudfero, Cloud Sigma, řešení Exoscale přes VSHN, Orange, Oracle přes dodavatele Questor, AWS přes Rackspace Technology, Google přes společnost Revology, SageSpring, Setcore, Microsoft Azure přes dodavatele Software One a T-System nebo řešení Open Telecom Cloud. Asi si můžete všimnout, že u třech z těch dodavatelů jsou teďka červené takové tečky. Je to z toho důvodu, že dodavatelé teďka od zhruba února, března měli povinnost nebo měli se na nás obrátit jako na jednotlivé NRENy a zahájit jednání. Tyhle ty tři zatím to jednání neinicializovali, to znamená z našeho pohledu se zatím úplně nekvalifikovali prostup do trhu. Neznamená to, že jsou vyloučení, ale ve podstatě teďka ani na tom webináři dnešním nejsou, protože nemáme s kým se bavit. To znamená, že z těch 12 řešení momentálně přichází k úvahu 9. Tak. Aký je postup, jaký je postup pro pořízení služeb v rámci OKRE? Ten postup má víceméně 4 body. Jednoduše by se dal znázornit asi tím diagramem. Já to tady nejdřív asi znázorním na tom diagramu, pak to se vrátím k tomu textovému popisu. Ve své podstatě první krok, ten nultý, je vlastně uzavření rámce smlouvy. To, jak jsem říkal, je již vlastně provedeno, nebo respektive to provedl Giant s tím konkrétním dodavatelem. Na základě těchto rámcových smluv můžou uživatelé vlastně začít požadovat nebo čerpat na té služby. K tomu je však potřeba několik kroků.
První je ten krok, že pro vyšší právní jistotu je vhodné uzavřít takzvanou smlouvu o centralizovaném zadávání mezi koncovou institucí a CESnetem, což je víceméně smlouva, která podle výkladu našich právníků není úplně nezbytná, ale zvyšuje, povedzme, právní jistoty, protože přece jenom panevropský tender, jeho aplikace na české právo a podobně, takže tohleto spíš jakoby řeší tu problematiku tak, aby bylo exaktně popsáno, že vlastně aplikován ten výsledek toho panevropského tendru a vlastně aplikovaná ta směrnice Evropské komise. Druhá část je, že uživatel potřebuje, nebo vy jako konci uživatele byste měli definovat své potřeby, tomu se za chvíličku dostaneme i proč, protože my jsme jako CESnet na základě právě nějakých našich právních analýz dospěli k názoru, že je vhodné aplikovat takzvaný underwriter model. No, v tom tendru existují teda dva modely, referral a underwriter, protože podle českého práva je lepší jít ve vztahu jakoby s českým subjektem, tak vlastně CESnet řekl, že se jako postaví do té pozice underwritera, to znamená, že to zaštítí. To znamená, že smluvně potom, to znamená, že vlastně konci už toho bude mít smlouvu s CESnetem a CESnet vyřeší tu celou agendu vůči jednotlivým dodavatelům. Jak jsem zmínil, ty dodavatelů je 12, to znamená, že my budeme muset samozřejmě nějakým způsobem být prostředníkem pro řešení těch jednotlivých potřeb. To znamená, že si musíme ujasnit vlastně, jaké ty potřeby jsou, jaké očekávání z toho máte, jaké řešení požadujete nebo jakým způsobem ty služby plánujete využít a podobně. Na základě vašich požadavků nebo podle těch potřeb my můžeme potom realizovat právě tři způsoby pořízení těch služeb, a to je buď to přímé oslovení, desktop competition anebo minitender. K tomu se za chvíličku ještě vrátím. Pak na základě tohohle pořízení my vyřídíme objednávku, poskytneme službu. Tam jsou zase tři způsoby, jak CESnet může služby poskytnout koncové instituci, a to buď to nějakou formou objednávky, nebo samostatné smlouvy, nebo případně u členských organizací formou členského příspěvku. A na základě toho potom probíhá už to čerpání. Teď se teda vrátím k té části 3 a 4, to znamená k tomu, jak pořídit službu, jak realizovat to poskytnutí služby. Jak jsem říkal před chvíli, potřebujeme lépe znát vaše potřeby, to znamená, my podle lepší definice ty potřeby a podle nějakých jako, povedzme, zadání můžeme způsobem, máme tři způsoby, které můžeme realizovat, a to je to přímé oslovení. To můžeme aplikovat v několika případech. Přímé oslovení je v případě takovém, že třeba koncová instituce již nějaké řešení má, využívá, a to znamená, že je neekonomické a technicky nelogické aplikovat třeba jiné řešení, než to, které už je aplikováno nebo využíváno. To zároveň platí třeba při nějaké prolongaci smlouvy nebo prolongaci nebo nákupu další služeb do budoucna, když třeba instituce má už jedno řešení implementováno, je logické, že nechce jen tak jako přebíhat mezi různýma řešeníma. Pak jsou tam možnosti v případě požadavku na takzvanou zaměnitelnost nebo interoperabilitu služeb, nebo případně pro nějaké právní důvody, třeba pokud tam nějakým řešením máte nějaké agendy, které jsou třeba ošetřené v rámci GDPR a podobně, tak zase opět je to prostě nějaká výjimka. Další příklady teda, které jsou, které můžou být použité pro to přímé oslovení, je třeba když už organizace má nějaké licence třeba zakoupené, licenční závazky, bringer of license, to znamená, že má možnost aplikovat třeba nějaké licence, které jsou zakoupené, má třeba už nějaké technické znalosti, zkušenosti pro školení pracovníků, vyžaduje třeba lokální podporu, potřebuje nějakou nižší latenci, dostupnosti těch služeb a sítí, vyžaduje třeba nějaké umístění datového centra, nebo případně to, co i v českém zákoně již je a zatím se to tolik neaplikuje, nějaké green policy nebo odpovědné zadávání, pokud třeba organizace má nějakou green policy a podobně. Druhá možnost je stolní hodnocení. Stolní hodnocení je na základě hodnocení v tendru, to znamená, že se aplikují už kritéria, které vlastně byly výsledkem toho tendrového hodnocení. To je v několika oblastech, to je service a support, marketing a adoption support, exit support, cena
To znamená, samozřejmě hodnotíme cenu, ale cena má dvě části, jednak jako samotná cena toho spotřebního koše nebo ty koncové ceny, ale zároveň i cena třeba nějaký additional services, to je právě třeba pro nějaké implementační práce, pokud třeba máte zájem nebo by vznikal nějaký projekt typu projekt integrace nějakého systému řešení do cloudu nebo hybridního řešení a podobně, tak je možné, že budete třeba potřebovat nějaké implementační práce, programátorské práce a podobně. A i to je možné vlastně v rámci tohohle desktop competition vlastně kalkulovat podle nějakých sazeb, které byly stanovené. A pak je ta sustainability, to je vlastně v podstatě to též jako vlastně green policy. To znamená, že to stolní hodnocení je víceméně takový administrativní test, nebo spíš administrativní hodnocení, které slouží k výběru některých výběru řešení na základě nějakých požadavků, které od vás získáme. Třetí možnost, a to je v českém zákoně, se tomu říká obnovení soutěže, neboli v angličtině mini-tender. Tam je včetně vlastně možnosti úpravy parametrů, úpravy smluv. Tam ale už jsou určitým způsobem administrativní kroky další a je to náročnější, protože je nutno zastavení všech. Je potřeba stanovit určité lhůty a je možné využít jenom nějaké váhy pro to hodnocení, kde maximální vlastně váhy jsou 70% cena, 30% specifikace. Ta část čtvrtá, to znamená to poskytnutí služby, to je vlastně tady ta zelená část, potom může probíhat formou objednávky, to spíš pro nějaké menší objemy, pro nějaké testování nebo pro nějaké jednorázové aktivity a podobně. Nebo formou smlouvy o poskytování nadstavbových služeb, to je de facto na základě samostatného smluvního vztahu. Tam jsou potom dvě možnosti, buď to formou předplacení, to znamená, že přijdete a řeknete, my máme zájem čerpat takový objem služeb v nějakém období, anebo na základě zpětného hrazení, to znamená podle nastavení nějaké četnosti, pravidelnosti, podle takzvaného pay as you go, nebo na základě vlastně aktuálního čerpání podle skutečnosti. Třetí možnost je spíš pro členy sdružení, je to svým způsobem podle právníků možná cesta zohlednění vlastně v úpravě členského poplatku cestnetu, který vlastně členské organizace platí cestnetu, to je jako ten třetí model, moc se to naplikuje, většinou se volí první a druhá možnost. Aspoň taková zatím byla praxe. Takže zjednodušeně teda v tomhle diagramu, ve si podstatě, kdybych to měl shrnout, asi nejdůležitější je krok dva, dobře si ujasnit to zadání a ty potřeby, protože na základě toho se potom odvíjí ty kroky 3 a 4, to znamená to pořízení služeb a to jejich poskytnutí koncovým zákazníkům nebo vám. Tak, tohle je poslední slide, co je potřeba si asi ujasnit ještě předtím, pokud vlastně chcete vůbec začít využívat cloudové služby. Je to takových pár pointů. První věc je potřeba si vlastně architekturu, jednak vlastně jaké aplikace máte, jaké aplikace chcete běžet, kde je chcete běžet, jestli jakoby je cloud to správné řešení, jestli on-premise je to správnější řešení, to my nedokážeme posoudit, spíš jedna věc je, jaká je vaše strategie a jednak zároveň, jestli ty aplikace, které vůbec takhle způsobem provozujete, jsou na to již i připravené, jo? Protože může to znamenat, že třeba nějaká část aplikace bude potřeba nějak přeprogramovat a tak dále. Zároveň dobře si ujasnit, jestli máte, nebo jakou máte tu hybridní strategii, jestli chcete spíš řešit nějaký multivendor, to znamená spíš optimizovat v čase různé řešení, třeba 1, 2, 3, 5 dodavatelů podle nějakých parametrů, nebo nějaký single vendor, podle toho třeba, když máte nějaký pracovníky, kteří jsou specialisty na nějakou oblast a je asi logičtější, když máte, je proškolené na tu oblast, tak spíš se zaměřit na jedno řešení. Aplikace samozřejmě licencí, to jsem již zmiňoval. Podle analýzy kolegů z Jirska právě třeba to Bring Your Own License může vést ještě k dalším úsporám zhruba až 30% ceny, protože třeba některé ty řešení
vlastně nespoplatňují třeba využití, já nevím, Microsoft server a podobných licenčních poplatků, pokud vlastně ty licence máte pomocí už oprávněným způsobem pomocí třeba nějakých campus agreementů a podobně. Pak je samozřejmě potřeba si vyjasnit typ služby, jestli chcete běžet infrastructure as a service, jakože spíš přímo infrastrukturu, nebo nějaký software as a service, to znamená software nad tou infrastrukturou, nebo nějaké platformy pro nějaké aplikace, či už já nevím, třeba Hadoop nebo Kubernetes a podobně. K jakému účelu ta služba má sloužit, jestli to je pro nějakou provozní agendu, jestli to je pro nějaký výzkumný projekt, jestli to třeba pro výuku, kde prostě chcete nevím, studentům dát nějaký kredit a na tom mají dělat nějaké semestrálky a ideálně se o to vůbec nechcete starat a na konci semestru se to celé zmaže a běží to někde úplně jinde. Jestli třeba váš styl použití je třeba nějaký offloading výkonu, jestli spíš to chcete mít jako nějaké řešení, třeba hot cold standby backupu, že máte ten infrastrukturu třeba primárně u sebe a zároveň ještě někde jinde v cloudu, nebo jestli hledáte nějaké řešení pro navýšení nárazového výkonu třeba při zápisech a podobně. Další věc, jestli to chcete řešit jako centrální službu, nebo jestli to chcete řešit spíš pro nějaké testování služeb, jestli chcete teda přistupit třeba právě studentům pro nějakou výuku, pro nějaké předměty třeba datový analytik nebo podobně. Jaké další služby od toho očekáváte? Jsou tam další nastavové možnosti služeb jako třeba bezpečnosti, integrace samozřejmě síťového peeringu nebo v nějakých softwarech pro machine learning, umělou inteligenci, třeba rozpoznávání obrázku a podobně. Pak samozřejmě otázka finanční, to znamená, jestli chcete optimizovat cenu, to znamená dostat co největší objem služeb za nejnižší cenu, nebo jestli pro vás důležitější nějaký provisioning, to znamená rychlost, kde to je umístěné, jak rychle se to jakoby, třeba nějaké řešení postaví a podobně. Jestli chcete ten prepayment, to znamená platbu nějakou formou a la kredity, jak rychle to budete spotřebovávat, nebo postpayment, to znamená platba za reálné čerpání a případně jakou četností tohleto vždycky jakoby vyfakturovat nebo jak to vyhodnotit. Zohlednit i síťové poplatky, protože samozřejmě některé řešení mají spoplatněnou jakoby tu egress politiku vlastně stahování dat, to znamená, jak ta aplikace třeba pracuje s daty, jestli ty data jsou někde a už se pracuje nad těma datama někde v cloudu, pak se platí samozřejmě za to uložení, anebo jestli ta aplikace si tahá data průběžně od někud a pak si stahujete zpátky, tak je potřeba zohlednit jakoby tu práci a ten tok těch dat. A zároveň i otázku exit strategy, to znamená, kdybyste třeba to řešení do budoucna plánovali opustit, co by to znamenalo a podobně. Další oblast, kterou je potřeba si zamyslet, je, jakým způsobem chcete řídit přístupy, to znamená, jestli chcete mít povedzme centrální řízení nebo nějaké multitenantní řešení, to znamená členit ty služby do nějakých menších organizačních jednotek, jestli to chcete řešit sami ve vlastní režii, nebo jestli chcete, aby to klidně spravoval CESnet, nějakým způsobem centrálně. Je potřeba si zohlednit lidské kapacity, jestli máte znalosti technologií, prostředí, znalosti technologií, architektury, jestli máte dostatek lidí, kteří jsou třeba proškoleni na podobné řešení, řešit třeba zastupitelnost a podobně. S financema a platbama samozřejmě přichází otázka pohledu CAPEX versus OPEX, jestli vlastně máte spíš provozní peníze nebo investiční, jestli chcete povedzme za podobné služby platit ad hoc, průběžně, nebo když nastane nějaký trigger, nějakým způsobem, když třeba vyčerpáte nějaký objem služeb, tak běžně dokupovat, nebo jestli pravidelně dokupovat, jestli chcete využít nějaké projektové financování, které má nějaké specifika třeba a podobně. Některý dodavatelé mají model tzv. Free kreditů pro nějaké testování nebo pro nějaké proof of concepty, třeba pro vyladění nějakých designů, aplikací a podobně. A zároveň s tím souvisící technická podpora, jestli vyžadujete třeba lokální podporu integrace, či už jsem tam zmínil právě třeba formou nějakých projektů, nebo jestli požadujete třeba nějaké další integrační služby a podobně. Tak to je jakoby takové zhrnutí spíš otázek, které je vždycky dobrý probrat individuálně, protože je jasný, že neexistuje jedno řešení na všechny možnosti.
Je vždycky lepší se případně obrátit na nás, konzultovat. Další informace vlastně o službách jsou dostupné na našich stránkách cesnet.cz služby-dělant.jas, na stránkách OKRE projektu, okreprojekt.eu. Zároveň máme vypracovaný takový manuál FAQ. Nemůžeme samozřejmě úplně sdílet veřejně, protože jsou tam některé jakoby interní informace, které se nám zamezují veřejnému sdílení, ale samozřejmě pokud nás oslovíte, tak vám to FAQ můžeme poslat. Máme rovněž vytvořený nějaký dokument package, který můžeme sdílet v rámci uživatelské komunity, kde se snažíme jakoby popsat ty možnosti, způsoby využití a podobně. A samozřejmě kontakt na nás je služby@cesnet.cz, kde můžeme probrat individuální požadavky, potřeby per case podle vašich potřeb nebo vašeho zájmu. Tak ve v podstatě to je konec tyhle ty prezentace. Je to spíš takový úvod, jak jsem měl, tady je vlastně těch 12 řešení, které je možné čerpat. Dnes máme tady, budeme mít zástupce teda 12 minus 3, takže 9 dodavatelů, kteří prezentují jednotlivé služby, v čem vidí jejich přidanou hodnotu nebo unikátnost a podobně. A já teďka bych si dovolil odpovědět pár dotazů, jestli nějaké jsou, a pak vlastně následně bychom přešli na prezentaci jednotlivých dodavatelů. Tak v chatu žádný dotaz vyslovně nevidím, tak spíš se zeptám, jestli někdo chce se na něco zeptat, nebo případně má nějaký dotaz, ať se odmutuje nakrátko, anebo ať zvedne ručičku dole, je takový emoticon reactions. Tak, žádný dotaz nevidím, ani ručičku, ani se někdo nenutoval, ani nic nevidím v chatu, takže z toho usuzuju, že dotazy nejsou. Teď by se měl připravit z někdo z Cloud Sigma. Je tady, prosím, zástupce Cloud Sigma? English. Anyone from Cloud Sigma here? Tak, než se zkusí Cloud Sigma někde objevit, já jsem ještě tady dal dotazníček, který má dvě otázky. Jestli máte zájem dostat pozvánky na akce vendorů, jestli byste byli případně proto se nechat zařadit do e-mailingového listu. My nechceme úplně spamovat, protože, jak jsem říkal, 12 dodavatelů je docela hodně pozvánek. Na druhou stranu logickým způsobem se nás ptají, jakým způsobem můžou komunikovat s uživatelmi, což na jednu stranu chápu, na druhou stranu podobných žádostí přichází hodně, takže teď nechám chvíli ten dotazník běžet. Cloud Sigma se teda neobjevuje, tak se asi přeskočíme na dalšího vendora. Honzo, kdo je další pořadí? I think Orange. If I'm in, you can start. Okay, good afternoon. I am Efraín García. I am from Orange. I have also another colleague, Bogdan Urlan, who is connected. Hello. I'm going to share my screen and we can start whenever you want. Mm-hmm. First of all, before starting, because the full presentation was done in Czech language, I wonder if we can get an English version at least of the presentation. Sure, we can share also the English version, but main participants are Czech, so that for presentation was in Czech language. So. No problem, we can translate, but we need to understand what you have presented. Okay, so can we start? Yes, please. Okay, hello. My name is Bogdan Urlan, and I'm a strategic account manager for Orange Business Services. First of all, I want to thank you for the opportunity and availability for this presentation. And we are all glad to be here together with my colleagues for this discussion. Efrain, if you can move to the next slide, please.
Okay, as we can see, we'll be quickly covering these three topics within our 10 minutes. Plus, if you have any other additional topics, we can include them as well. I hope this will be very interesting for you. And I also would like to invite you to raise any questions during the presentation or at the end, as you prefer. We will move to the next slide now. Okay, first of all, we will introduce ourselves and who we are. You have a lot of figures on this slide, but I prefer to tell you about Orange because we are seen mainly like a telco operator. But Orange is nowadays more than a telco. And the figures you see on the screen help me to defend this comment. What is the most important thing that I want to tell you is that we have direct presence in more than 200 countries and regions. And in this case, we compete with the International Football Association, but I think we beat them because we have a larger global presence in this case. We have domestic services in almost 40 countries, eight of them are in Europe, where we are a full local player. We have about 150,000 employees worldwide with about 256 million customers. Very important is that we spend about 1.6% of our revenues in research and development. That means about 700 million euro per year, with about 8,000 dedicated employees in more than 100 research partners. And within these research partners, we include also universities and any kind of research centers spread around the globe. We have also supported more than 500 startups through different incubators. So we have the knowledge to grow together with our partners and customers. And we cover this from about 20 countries. Not only we provide cloud services, but also we provide cyber defense, artificial intelligence and data that can be easily related to the scope of our common project. If you can move to the next slide, please. Well, I'm taking the presentation from now on. Basically, I am Efraín García, one of the cloud developers in one of the Orange Cloud units. I'm very glad for being here with you, and I hope that you will find the presentation of interest. I am apologizing with you just in advance because my level of Czech is not good at all, so I will keep it in English. I'm now starting to present what we are proposing to this OCRE project and to CESnet. I will try to keep aligned with the schedule. Okay. Basically, we are proposing Flexible Engine, which is Orange Public Cloud Service Offer. It is a service compliant with OCRE requirements, including the peering with GAN network and some exclusive conditions for this project, like price discounts, outbound traffic waivers, special trial conditions with no financial risk, and services to facilitate the adoption of the cloud services and the support of the projects, among others. These services can be seen as a complement to some existing services available from CESnet. Our proposal is built on a collaboration model to promote the adoption of the cloud services, including the commitment to produce a certain number of workshops per year, plus some additional professional services and coaching to contribute to this adoption. As Bogdan mentioned, we strongly encourage you to contact us to request to cover any topic which may be of your interest. We have proposed this model for 21 countries, and we were awarded for the 21. Now, starting with Flexible Engine and more in detail, Flexible Engine is a European cloud platform designed, built, and operated by Orange, who is a European group. So it is fully GDPR compliant and protected from extraterritorial laws. It is represented by European entities with European compliant contracts. Flexible Engine will be part of the Gaia-X initiative, of which Orange is a founding member.
It is based on OpenStack, the open source cloud platform most widely adopted, which facilitates and guarantees its maintenance and the availability of skills and resources. It provides a wide range of infrastructure and platform as a service solutions and features, and has the most relevant certifications. The security perimeter is relying on Orange Cyber Defense, European referent and an European market leader also in cyber security and security in general. Flexible Engine was launched in the second half of 2017, and as of today, is supporting more than 17,000 virtual machines, 32,000 terabytes of storage, and is used by more than 2,000 customers. The SLA is 99.99% for nines, which has always been exceeded. Flexible Engine groups in several functional blocks the services which are covering almost all the needs to move to the cloud, covering from compute, data analysis, service management, network security, database, and application services. It is in permanent evolution, adding new flavors of existing services and also new services, including some advanced services like this, especially on fashion. Model Arts, our artificial intelligence platform service, which is the best rated by the American Stanford University. It covers from data labeling to training and deployment of the models, and it allows to develop artificial intelligence models from a user interface with little need of programming skills. We also rely on Cloud Containers Engine, which is one of Flexible Engine's container solution. This one is fully relying and certified as full Kubernetes and aligned with its community releases, with a one-click approach to quickly launch and set up an environment. We also have high-performance instances relying on graphic processing units available for graphic and other applications needing high performance, like artificial intelligence, 3D rendering, etc. Finally, we are emphasizing Cloud Search Service, which is our Elasticsearch service, also fully compatible with the open source project for managing and analyzing structured and unstructured data, and also with a one-click approach to quickly and effortlessly have it up and running. At this stage of the presentation, we used to propose to take a look, but navigating through the different services from the technical console. I will skip this for now and propose to have a later ad hoc session, maybe even a hands-on one. Now, trying to consolidate what we presented. As we mentioned, we want to engage and provide some help and support to facilitate the adoption of the cloud services. This support begins trying to make it easy to start discussing about how to move to cloud or to start using the cloud services. We have mentioned many times or proposed many times to contact us directly or through some of the options that we are putting available, starting with the contact us options in the Ocre Cloud Catalog, or a generic email address, ocre.orange@orange.com, to facilitate contacting any of us and avoiding the dependency on different people. Here, you are also having the four people who are intended to be the primary contacts for a Czech Republic. Thank you much, Efrain. Thank you very much. Your time frame was already extensive. We will share the presentation, so the contact will be available to the participants as well after the seminar. Yes, sure. For sure, I'm not going to enter into this. The last comment that I have, if you don't mind, we have in place a weekly webinar, which is on registration. I mean, we are going to put some additional functionalities, okay, in the short term, and we are going to be communicating them with you in advance. As a summary, if I have the time, if not, we skip to, we finish the presentation here. Thank you very much again. Now the floor will be to Questor with the Oracle solution. Hello.
David? Tak, ano, teď jestli se slyšíme, výborně. Dobře, tak pardon, já nazdílím svoji obrazovku, tak jestli můžu poprosit potvrzení, jestli vidíte. Ano, vidím vás. Perfektní, dobře. Takže vážný dobrý den, moje jméno David Všetola ve společnosti Quistors, mám na starosti obchod za Českou republiku. Zároveň bych rád představil kolegyni Kristýnu Turner za Oracle a pojďme na to, chci v dnešním krátkém času vám ukázat, co jsme schopni pro vás udělat. Tak, tady... Takže ty nezbytné korporátní zlov, disclaimer. A teďka k hlavní otázce. Od spoustu našich zákazníků slyším, nebo si kladu otázku, jaký cloud zvolit, Microsoft nebo Oracle. V tuhletu chvíli výhoda toho je, že nemusíte... Tahle volba už není nutná. Microsoft a Oracle spolupracují dohromady, datacentra jsou propojené tlustým kabelem, takže je možné provozovat mission critical systémy nezávisle na sobě, využívat pro vstup Microsoftí databáze, vyhodnocovat je na Oracle serverech nebo použít datové sety uložené, získané na Microsoftu pro právě výpočet třeba v autonomní databázi nebo v dalších workloadech, které nabízí Oracle. A když se na to podíváme, co je takové největší přidaná hodnota Oracle? Tak jedna z technologií, o které jste možná už slyšeli, tak je autonomní databáze. Databáze, velký objem dat, převážně určené k rychlému vyhodnocování, správě v přesunu a tak dále. Hlavní nevýhodou databází doteď tak je v nutnosti strukturovat, nutnost patchovat, starat se o ní, případně opravovat a řešit downtimey. S autonomní databází všechny tyhle ty kroky odpadají. Autonomní databáze je schopná sama identifikovat, jaká data, podle jakého klíče je řadit, je schopná se sama aktualizovat, je schopná sama identifikovat případné hrozby a případně sama se opravovat. Celkový výhody pro vás, méně starostí. Je to tím, že ta databáze jede sama, tak se výrazně snižují downtimey až skutečně téměř na nulu, včetně plánovaných odstávek. A ta možnost provozovat to, hlavně třídit data, eliminuje se nutnost dalšího výpočetního výkonu a eliminuje se nutnost lidských zásahů do celého systému. A což samozřejmě vyhovuje taky tomu, protože při dnešním světě největší potenciál chyby skrývá lidský faktor, takže je tam i eliminace lidského faktoru v celém procesu. Tak v čem je to dobrý v reálném světě? Tak ku příkladu Victoria University aplikovala autonomní databázi a Oracle výpočetní výkon na predikci a vyhodnocování případů domácího násilí. V podstatě dostali jsme se k vyloučením lidského faktoru, jsme vyřešili jeden právní problém, vlastně, který s tímhletím vznikal, a to znamená vůbec přístup k těm datům. Tam eliminovala se nutnost certifikovat adminy vůbec zásahu lidského faktoru k těmhletěm velice citlivým datům. V důsledku tohohle jsme byli schopni eliminovat proces, který skutečně trval více jak den do horizontu méně než minuty. A jdeme k nějakému veselějšímu případu, tak Oxford University využívá Oracle Compute Power a OCI k tomu, aby predikoval pro svoje studenty, jaká možnost budoucího uplatnění, především s ohledem na platy, na v podstatě odměnu, tam je pro jednotlivé období, pro jednotlivé studijní obory. A tahle věc je velice zajímavá a Oxford to využívá především pro prezentaci a přilákání studentů pro nové studijní obory, které v tuhle tu chvíli třeba ještě nemají na trhu takovou historii a není tam tolik o co se opřít. Tak, když jdeme trochu do té sféry toho reálného využití,
v praktických ukázek, tak Mestec. Mestec je jeden z největších světových poskytovatelů průmyslové automatizace celkově. Využívá je Volkswagen Group, využívá je Toyota, využívá je Nissan, General Motors, dá se říct, že skutečně mají světové pokrytí. Jednalo se o případ, kdy oni samozřejmě potřebovali stroje, aby jeli 24 hodin denně bez přerušení a hledali řešení, které bude nejlépe splňovat jejich požadavky právě na kvalitu, rychlost a právě bez nutnosti odstávek a bez nutnosti vstupu lidského faktoru. V důsledku těchto parametrů tak padla volba právě na OCI a Autonomous Database, protože ta poskytuje ideální kombinaci machine learningu, autonomous intelligence a právě pro průmyslovou automatizaci a pro učení. Celkově se dosáhlo okolo 60% zvýšení efektivity pomocí právě predikce výrobních procesů, eliminace chyb, eliminace nutných odstávek, tak o 60% se zvedla zhruba efektivita kompletně tohoto procesu. A tím se dostáváme z toho obecného cloudu, což ještě je dobrý říct, že není cloud jako cloud a my jako Quaestor a Oracle jsme schopni vám nabídnout našim zákazníkům vlastně všechny možné variace v cloudového prostředí. Jedná se od klasického cloudu, od izolovaný cloud, kde v podstatě můžete jet v datacentru váš plně onlineový cloud, ovšem v izolovaném režimu. Jsme schopni nabídnout hybridní cloud, využíváno třeba pro disaster recovery. Jsme schopni nabídnout i private cloud s ošetřením service level agreementů, jakým způsobem budou fungovat, jaký aplikace dedikovat a rezervovat pro ně výkon. Takže nemůže se stát něco, obvykle se tomu říká na fórech syndrom noisy neighbor, to znamená, vy máte dedikovaný pro nějaký proces, firmu nebo workloady nějaký výpočetní výkon, který počítá s tím, že ty výkony ovšem všechny nepůjdou ve stejný čas na 100%. Tam potom dochází k nějakému shareování, dělení toho výkonu. Může se stát, že zrovna přijde noisy neighbor, typicky účárna začne přepočítávat na konci měsíce výplaty a najednou váš mission critical systém registruje určitý zpomalení. Tohle to jsme schopni ošetřit tím, že skutečně pro vámi dedikovaný workload nastavíme minimální, případně i maximální limit výpočetního výkonu, který může využívat. Tím se částečně dostáváme k kontejnerizaci, která to je velice široký pojem, ale řekněme ve zkratce. Virtualizací jste schopni virtualizovat a izolovat prostředí, ale už na jednotlivý aplikace v ním. Co jsme schopni udělat my pomocí microservices a Kubernetes, případně Kafky, tak izolovat jednotlivý workloady, jednotlivý aplikace. Hlavní výhody přesouvání mezi různými cloudovými prostředími, a hlavně využití jejich škálování a nastavení takzvaných approved containers. Typicky admin nemůže naťukat hodnotu, jakou chce, může použít jenom předem schválený kontejner, který běží v daném prostředí a hlavně izolovaně bez následků, bez dopadů na další infrastrukturu ho vzít a přesunout jinam. Mezi takové naše hlavní use case, čím se můžeme pochlubit, tak je třeba využití v CERNu na Mission Critical systému, kde v důsledku velkých nároků na v podstatě zastavení, otestování, znovu uvedení do provozu, tak padla volba právě na Oracle Autonomous Database, která je schopná těmhletím downtimeům předejít. A tím jsem se dostal velmi krátce ke konci svojí prezentace. Chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za pozornost. Pokud byste měli zájem o bližší rozebrání nějakých vašich případů, jsme připraveni udělat vám návrh řešení na míru. A prosím, kontaktujte ideálně přímo mě, případně Kristýnu Turner z Oracle, nicméně hlavní kontaktní osoba a partner pro vás je Quaestor, jsem to já, budu se na vás těšit.
Takže děkuju a přeju hezký den. Tak děkujeme. Kontakty potom, když tak nazdílíme, nebo i prezentace. Další v pořadí je Rackspace a s řešením Amazon, AWS. Donald, are you here? I am here. Good afternoon. Dobrý den. Yes, your turn and you have 10 minutes. Excellent, excellent. Let me just get across to the correct screen there. Right. You should see a screen. Do you see the full PowerPoint presentation coming through, or do you see the smaller version? We see the presentation version where you have also the next slide, but it's readable, so it's okay. Hang on. I'll just move that across for a second there. We'll do this one. I think it'll work like this. Now you should see the bigger version, yes? Yes. Excellent. Excellent. So thank you very much for this opportunity to talk to you guys today. The purpose of what I'd really like to go through is to introduce Rackspace to you and, you know, what is our role in this in supplying AWS services to you. And then I'm going to spend a little bit of time talking about what value we add to that equation. And probably most important to you is to articulate what it is you can actually buy in this framework and perhaps what you can't. So then I'm going to wrap this up by talking about a service wrap that we put around this called Optimizer Plus that is aimed at providing an easier start for you for your all, and then take any questions if you have any. So without further ado, let me pop across to the next one. So, I mean, some of you, well, Rackspace is acting as the billing provider and the commercial contractor for all things AWS under the Okra framework. So that means everything that you could buy from the world of AWS, if I can call it that way, effectively you're buying via Rackspace, and we're providing the contractual paperwork for you to do that. Now, I'm conscious that some of you may have heard of Rackspace before, and some of you may have not. What this slide is not about is this is not for us to say, wow, this is how wonderful we Rackspace are. I just want to draw on a couple of points to just give you a flavor of why we might be valuable to you in this equation. So if you know Rackspace from 10 years ago, Rackspace was a very, very large private cloud provider. What we are now is a very, very large public cloud provider. So, you know, we have a huge AWS business globally. We have over 2,800 technical certifications worldwide, you know, huge amount of technical support staff, and a incredible amount of competencies that make a difference to you. Things like data analytics, DevOps, you know, specializations in education, specializations and competencies around machine learning and AI. These are the things that would likely be of interest to you, and specializations and capabilities that are of interest to you as you move forward in the world of AWS. So I wanted to call those out. I think the other thing that's really important is if by any chance any of you are super large customers, you may take a steer from people like Gartner. And Gartner respect Rackspace as one of the leaders in the top right magic quadrant in terms of infrastructure, public cloud infrastructure and professional services. So if that's of importance to you, I think that would be a good badge to have. So that's really all I wanted to say about Rackspace, but we're here to provide a conduit and give you access to the world of AWS as it stands. When we thought about this framework, we thought, okay, so you've got a customer who wants to consume AWS services. What is the value that we Rackspace need to bring in order to have a valuable part of that equation? And the first thing we thought was we need to try and bring some commercial clout to this framework. And the way to do that is for us to aggregate the spend across all the countries that we win in order to create a more compelling price agreement than any organization or any one country can do on their own.
And we've been able to do that because we've been awarded 38 countries. And that's great because we can aggregate all the spend and give every institution the opportunity to be part of a supersized procurement. That means that you will always be better off being in this agreement than outside of the agreement. The old world of having to go do your own tender and having to create your own EDP, that no longer holds because we're able to do that within this framework. For those who've been, have tried to do some projects and some deliveries on AWS, you will know that there are special programs that can help you do things. There's things like migration acceleration programs, proof of concepts, proof of values. All those programs that are available to you outside of the framework are still available to you inside the framework. So everything you can do outside, you can still do inside. That is also true about the way you set up account structures. I think those that have dabbled in AWS will know that there's various types of account structures that you can set up in order to run your AWS services. And we want you to know that we are able to migrate existing AWS account structures into the Okra framework, and we're equally able to set up new AWS account structures from within the framework. And that is whether you're part of an existing master payer organization or you have your own master payer, and I'm using the old language here, master payer, but AWS organizations is what's replaced it. We're able to bring those across and give you the commercial advantage of being part of the framework. So we try to make it easy for you. Now, here's an interesting part, because if you are a customer who traditionally buys AWS services and you may already buy AWS support as well, you can continue to do so. But the good news is you've now got a choice between AWS support and Rackspace support, and you can have one or the other or both in order to give you the best of both worlds. So you're kind of getting two partners for the price of one now. So Rackspace is able to provide you technical support to help you on your journey, and operational support to help you run your infrastructure. That means that if you needed to size up, scope up an AWS project, you needed to create a business case in order to start you on your journey, Rackspace and AWS together or separately can help you scope that up, define that, help you put together a business case, and help you design and implement that cloud infrastructure. We can even then go the step further and help you in the operational support of it. I think there's really one cool aspect of operational support. I know a lot of your organizations like yourselves like to do much of the operating yourselves, and you like to have call off access to DevOps engineering. Well, we've got a really cool service called Elastic Engineering that allows you to buy DevOps engineers by the hour. So it's like works like a call-off agreement. And if you think you're going to need, I don't know, 10 hours a month or 20 hours a month or 50 hours a month, and you're only going to need it for a few months over the summer or whatever, an Elastic Engineering contract can help you plug the gaps and help you deliver an effective AWS infrastructure. So the next really important piece, and in fact, to create the right segue into that, so if you visualize for a second, there's the world of AWS. That's all the stuff you would normally have bought, all your AI and your ML and your S3 storage buckets to deliver all your great projects. Now you've got a route to buy that without having to go to tender in a better commercial way, so more cost effectively, and you can plug some support onto that. Here's the next bit of the good news. So what Rackspace do is, as part of all our AWS Okra contracts, we provide customers free of charge something called Optimizer Plus. This is it's a basic service wrap which helps with cost optimization and best practice design principles. Because we know that when many customers start their cloud journey, you're finding your way, you're still developing the skills and things, and cloud costs can spiral out of control very, very easily.
what you thought was going to cost you $5,000 or $10,000 a month, suddenly those costs can start to spiral. So Optimizer Plus is a service that Rackspace will give you free of charge that is specifically designed for helping you with cost optimization and what AWS call well-architected reviews. So if you look in the top right of the screen there, architected reviews by experts, that is a well-architected review to make sure that the infrastructure is designed for scale, for cost, for security, resilience, and all those good design principles. So I think I've probably hit the 10-minute limit. That's probably why I saw Radovan's camera pop back on there. I will take a breath and pause for any questions. If you have any questions, pokud máte nějaký dotaz, prosím do chatu, jinak dotazy budou na konci. Donald, there will be a Q&A section also after the presentations. So if you have a possibility to wait also till the end, it will be okay because other vendors are here prepared sure. for the presentation as well. So if you have some questions, please write it in the chat. Pokud máte dotaz, prosím do chatu. And I'll circle back later for Q&A then. Yes, and also for all of you, presentation will be publicly made on the website after the presentations. Prezentace budou pak na stránkách. So, takže dále. Další pořadí je Revology a s řešením od Google Cloud. Dobrý den. Si dovolíte, nasdělím obrazovku. Tak, můžete mi potvrdit, že vidíte obraz? Ano. Tak super. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, mé jméno je Michal a dneska vám budu povídat něco málo o Google Cloudu a o tom, jak s ním začít v rámci projektu CZNET a Okre. Jak jistě víte, přes CZNET můžete získat přístup k, řekněme, zajímavějším technickým ekonomickým podmínkám pro různé vendory a pro různé služby. Jednou z těch služeb je samozřejmě Google a následujících 10 minut vám budu povídat o tom, co v rámci toho Google můžete získat. Když se bavíme o Google, tak se bavíme vlastně nejenom o jedné nebo dvěma službám, ale bavíme se o celém ekosystému a já se vám tady pokusím, řekněme, ten ekosystém trošku přiblížit. Začnu Google Cloud Platform, neboli GCP. Google Cloud Platform je de facto infrastruktura, nebo ona je to cloudová infrastruktura, co si přesně pojmeme infrastruktura. De facto je to věc, kterou u začínajících, řekněme, výzkumných organizací najdete v garážích. Jsou to ty servery, na kterých přes které běží data, nebo jsou to ty počítače, na kterých provádíte výzkum. U těch samozřejmě větších organizací jsou to už potom serverovny a počítačové místnosti a tak podobně. Nicméně GCPčko vám umožňuje to, že tu výpočetní techniku převádí samozřejmě na cloud. Co je výhodou, je to, že je to flexibilní, to znamená GCPčko, Google Cloud Platform roste z vaší organizací. To znamená, když potřebujete, ten výpočetní výkon může být, řekněme, až neomezený, když nepotřebujete, tak to zkrátka můžete snížit na optimální výkon. Co ke Google Cloud ještě takhle na úvod jenom říct, že to nejzajímavější na tom je, že Google samotný neustále vyvíjí nové aplikace, nové nástroje a tak podobně. A v momentě, kdy ten nový nástroj řekněme, přijde na trh, tak vy nemusíte nic instalovat, ale máte to prostě automaticky k dispozici a můžete to hned využít. Druhou, řekněme, součástí toho ekosystému je Google Workspace. Google Workspace je jednotný nástroj, který podporuje produktivitu, organizaci práce, komunikaci práce a samozřejmě správu té organizace samotné. Právě ta správa dat, nebo respektive ta správa organizace je to, co Google Workspace dělá velmi zajímavým řešením, protože vy máte všechno na jednom místě a je to velmi snadné na správu. De facto stačí prostě několik, řekněme, mandejů tréninku a i like dokáže najednou spravovat poměrně velkou organizaci bez toho, aniž by ta organizace měla třeba interní IT o 10 lidech, což znamená, to je ta velká výhoda toho Google Workspace a její intuitivní správy celého prostoru, celého prostředí. S tím samozřejmě přichází potom snížení nákladu na tu správu toho IT a ještě takhle na úvod, co je obrovská výhoda, je to, že ty licenční podmínky a ty licenční politiky jsou transparentní, to znamená, vy když víte, že máte organizaci o 100 lidech, tak už dopředu víte, kolik za tu správu a respektive za to fungování v tom prostředí zaplatíte.
a to se prostě jen tak nemění. Takže ten přehled o tom je důležitý. Když vezmeme ten Google Cloud Platform a ten Google Workspace, tak momentálně se bavíme čistě, řekněme, o té softwarové části. Google na to ještě navázal, řekněme, třetí položkou toho ekosystému, a to je zařízení Chrome, neboli Chromebooky, a vlastně na ten software dává takovou tu nadstavbu toho hardwareu v podobě právě těch Chromebooků či tabletů. Momentálně, co říct o Chromebooku, jsou to nejbezpečnější notebooky pro správu organizace, nejbezpečnější myšleno tím, že zatím se neprojevil žádný prolomení skrze Chromebook, který by vedl k úniku dat v rámci organizace. Ty Chromebooky jsou samozřejmě, ty Chromebooky jsou rovněž relativně levné. To prostředí, se kterým v Chromebooku pracujete, je totožné s tím GCPčkem a s tím Google Workspace, to znamená, nepřipadá tam v úvahu, že se musíte znovu něco naučit. A ta správa těch zařízení probíhá rovněž s admin konzole Google Workspace. To znamená, celý ten ekosystém máte pod jednou střechou. A co je ještě na úvod takhle velmi zajímavé, nebo respektive dobré říci, je, že celý ten ekosystém nevytváří žádný vendor lock. To znamená, Google je nejotevřenější cloudová služba, kterou můžete najít, má nejotevřenější apička. To znamená, cokoliv vy máte v plánu propojit, řekněme, na ten systém, tak se vám největší pravděpodobností podaří. O Google Workspace už jsem, respektive ten jsem představil, ale ještě připomenu, nebo respektive, abych nebyl jenom teoretický, tak řeknu, že třeba v České republice na Google Workspace pracuje, nebo respektive v Google Workspace v České republice pracuje například Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy, nebo například MatFIS. Takže i velké instituce v České republice, velké vzdělávací instituce v České republice na Google Workspace fungují a fungují na něm dobře. Co jim to přináší? Přináší jim to, že ta intuitivnost toho prostředí je natolik silná, že snižuje čas administrativou, snižuje čas prostě manuálními úkoly, strašně moc věcí se v tom dá automatizovat a ta správa té organizace je potom výrazně jednodušší a zároveň je velmi bezpečná. A v tom Google Workspace dá se rozjet ještě na další, řekněme, tři prvky. Tou první je komunikace, to znamená to, jakým způsobem v té organizaci spolu komunikujete, jak v organizaci, tak mimo ní. Můžete samozřejmě v ní i pracovat, to znamená přináší celkový kancelářský balík, který je srovnatelný, řekněme, s konkurencí. A jak už jsem několikrát zmínil, celé to zařízení je velmi bezpečné a dokáže spravovat i zařízení. To znamená, bavíme se o Windows zařízeních, bavíme se o telefonech, tabletech a tak podobně. Abych uvedl ještě nějaký příklad, to zakončím zase trošku praktickou částí, tak z Google Workspace má například zkušenosti Business School v Ženevě. Jejich problém byl, že měli vlastně několik systémů, měli to rozházané, jední učitelé se bavili na jedné platformě, jiní na jiné. Výsledkem řešením toho bylo přejít na Google Workspace a Google Classroom a výsledkem toho bylo, že celá škola přešla na jednotný systém, zredukovali IT oddělení, měli více času, respektive jejich učitele potom měli více času na interakci se samotnými studenty pomocí nástroje Google Classroom, takže tam bylo to výrazné ušetření, řekněme, času na straně učitelů, které by jinak strávili s monotónními a manuálními prácemi. Tolik je Google Workspace v rychlosti ke Google Cloud platformě, neboli té infrastruktuře, jak jsem říkal, jsou to prostě ty servery s tím výpočetním výkonem, které běží na cloudu. Nejzajímavější může být právě ten omezený výpočetní výkon na on-demand, to znamená, když opravdu potřebujete, můžete si ten výkon vyškálovat nahoru. Zároveň cloudové úložiště, předpokládám, že na výzkumné, řekněme při výzkumných činnostech, vzniká spoustu dat a spoustu cloudového úložiště. S těmi daty můžete třeba pracovat, pokud jsou to big data, tak se tam o tom otevírá diskuze pro BigQuery, či případně pro nějaké aplikace formou kontejneru, když se bavíme o Kubernetes nebo něco jiného. A výrazným benefitem je potom ta samotná škálovatelnost projektu. Nad tím vším, respektive nad tou samotnou infrastrukturou, potom ještě dále stojí machine learning a umělá inteligence, která potom tu práci v tom cloudu výrazně zjednodušuje. Aby ještě uvedl zase nějaký příklad o té cloudové infrastruktuře, tak zmíním například Broad Institute, který právě využíval Compute Engine, to znamená, to je ta výpočetní technika, a potřeboval cloud storage. Výsledkem toho bylo, že oni studovali vlastně lidský genom a využití Google Cloudu jim
řekněme, pomohlo zvýšit ten výpočetní výkon o téměř 400%. A zároveň prostě to bylo v rámci všech bezpečnostních regulí. Poslední, co se týče Chrome OS, tak máme ty Chromebooky, o tom jenom prostě krátce, jsou to nízké, ještě jednou nízké náklady na HV. Žádné aktualizace, co tím myslím, prostě Google garantuje, že veškeré aktualizace se dějou na pozadí, to znamená, nikterak vás to neruší a zároveň je to garantováno, že ten boot time je prostě do 7 vteřin za každého, za každých podmínek. Co se týče snadé implementace těch zařízení Chrome, tak Chromebooky můžete už v rámci Zero Touch deploymentu prostě objednat, oni vám přijdou do organizace, vy se o nic nestaráte v rámci IT a uživatelé se jenom do toho zařízení přihlásí a fungují. Proč Google Cloud skrze Okra, jenom v rychlosti? Polovinu práce už máte za sebou, protože ten proces zakázek a ten proces zakázky je výrazně zjednodušený právě díky CESnetu. Na všechny produkty od Google máte automaticky garantovanou 10% slevu. V případě výzkumných pracovníků můžete získat kredity. Ty kredity se týkají zejména teda GCPčka. A co je ta největší přidaná hodnota, je právě spolupráce s námi jako s Revolgy, o kterém jsem jako doposud sice nemluvil, ale v Revolgy vám pomůžeme nejenom s tou technickou stránkou, nejenom s tou technickou implementací, ale naším cílem je vás cloudem provést. To znamená, my vás v tom cloudu naučíme pracovat, naučíme vás ty technologie využívat a to je de facto naším cílem. Jak začít? Jak už jsem říkal, díky Okra a díky CESnetu máte strašně moc věcí ulehčených, v podstatě nemusíte vypisovat tender. Pokud jste se rozhodli pro Google Cloud, stačí nás kontaktovat, my už jsme vybraný dodavatel pro Google technologii pro Českou republiku a celým projektem vás provedeme. To provedení projektu je poměrně jednoduché, společně si sedneme, probereme možnosti toho projektu, vydefinujeme si jeho cíle, vydefinujeme si jeho potřeby a na naší stranu vás pak připravíme ten technický a finanční návrh projektu. No a poté už jenom to samotné zahájení. Poslední část mojí prezentace, jak se nás obrátit. Zkrátka nám napište, máme na to vydefinovaný e-mail a telefonní číslo. Já vám děkuji za pozornost. Super, děkuji moc. Další prezentující je SafeSpring. Do we have somebody from SafeSpring here, please? Yes, hello, it's Frederick here. Hello. You have 10 minutes for your presentation of your solutions. Perfect, thank you. Let me share the slides with you like that. So SafeSpring is what Géant calls an OIP, originally infrastructure provider. So we build our own cloud services and through the Géant Okra framework contract, we have a framework contract with all European NRENs. So I will spend the coming 10 minutes to introduce you to SafeSpring. We are located in the Nordics, headquartered in Stockholm. We have our public cloud data center in Stockholm and Oslo, which are the green dots here. So we have three public cloud data center sites. We also operate a private cloud in two data centers for the Swedish NREN Sunet, which built their own services on top of SafeSpring operated cloud infrastructure. So we have a long history of delivering services to the NREN sector starting in 2002, and we won a public procurement in 2015 to deliver infrastructure services to the Nordic NRENs. We are directly connected to the NREN network, so there is no additional cost related to data transfer. And through the networks, also directly connected to Géant. We build our service with open source technology, so we enable open standards, GDPR compliance and digital sovereignty for our customer. We have run our services in 2014 and a lot of our staff comes from the NREN sector. So we have a focus delivering to the sector and also staff that origins or come from the sector.
directly connected to the networks. We support single sign-on with Edugain for federated login. And we have just recently signed up to Gaia-X, the European initiative for standardized non-proprietary services, cloud services. So in 2015, we won the procurement, public procurement from Nordnet and signed the framework contract for infrastructure and backup services. Since then, we have delivered service to the NREN sector in the Nordics. So today we have a lot of customers in the university higher education, large universities, smaller ones as well, research and healthcare organizations, research infrastructure projects that utilize our service in the research, and also public sector customers that are connected to the local or national research networks. We have subcontractors or partners to provide some services. We are partnered with Microsoft, so we can provide you with a licensed Windows server in our cloud platform or compute platform. We have also partnership with SUSE, so we could provide you with an enterprise Linux cloud image in our platform. We have a couple of open source partners here, Nextcloud for file sync and share solution, Elasticsearch for platform services on Kubernetes, and Scaleout for federated machine learning application for researchers. So the entire SafeSpring infrastructure service catalog, it's compute services, various flavors with local or central block storage. It's network services. We provide a large scale, cost-effective storage service where we give a S3 API to the customer, a backup server service. We also do platform services for compliant Kubernetes or managed databases. Some of the licenses I've already covered with Microsoft and SUSE and others. And we also build a private cloud platform with the tools and software that we use for customers that for some reason don't want the shared infrastructure. So you can get the same functionality in your own data center on your private infrastructure. We support customer with onboarding help. We have free cloud architect services that support customer with design and works and guidance. We have consultancy services. If you have a platform that you want to migrate from, supporting tools to automate migration from VMware or any hyperscalers hypervisor. We have online documentation and video tutorials to give you inspiration how you use our service. And we support customers through collaboration tools like Slack or email and phone support. All our service comes with a SLA of 99.9%, and we operate our service on a 24/7 scheme. I just want to give you one example of what we have delivered to the NREN sector in Sweden. So SUNET, the national research and education partner in Sweden, has just recently launched a file sync and share solution for providing GDPR compliant large scale storage solution for the sector. It's built on SafeSpring infrastructure, the private cloud infrastructure that we provide. It's SafeSpring Compute and SafeSpring Storage. The object storage is large scale, cost-effective storage for researchers that have enormous data storage needs. So it's petabyte scale of storage. So its price points are very important here. The solution is that the local university or institution or research infrastructure buy the service from SUNET. They get the self-contained Nextcloud node that they could administrate themselves. And it potentially scales to for the entire NREN market in Sweden.
So beside the infrastructure service, we also support soon that with containerization of the building blocks, and we provide them with a repository where they check out their building blocks and run it through their own pipeline and automatically provision it on top of our private cloud infrastructure. You can find a lot of information on our Okra webpage. You have some of the white papers we have written. A solution brief for the Sunet Drive application will be available in next week as well. Service catalog, price list, etc. You can also get contact details to schedule a meeting with the team. And you'll find basically all the information on safespring.com/okra. Thank you very much. That was the introduction to SafeSpring. Feel free to reach out and schedule a meeting with us. Please. Thank you very much. So next presentation is planned for Software One. So enable treatment of Software One. Okay, tak přeskočíme dál. T-System, hello, is colleagues from T-Systems here? Yes, hi, it's Yuri. Hi, Yuri. So you have 10 minutes for the presentation. Good. So let me share my screen. Can you see the presentation? Yes, we see the presentation. Great. Yeah, guten Tag. Welcome from Germany. So we share with you the next 10 minutes our open telecom clouds that we provide from T-Systems for the Okra program in Czech Republic. So first quick introduction and some examples of references, users that have been using and are using our services currently, and how we believe we can make it into a success for you in the Czech Republic. So very quickly on the offer, we have also been very pleased to sign frame contracts in 29 countries, including Czech Republic. The Open Telecom Cloud is based both in Germany and the Netherlands. The science sector we support out of the Netherlands predominantly. That is where we provide special discounts in the context of the Okra program. And the cloud is based on OpenStack, which we believe is for the science community, of course, of big interest, since there are many universities already using OpenStack. A lot of experience collected. And we have a open source tools strategy with all of the famous tools, Kubernetes, MapReduce, database like MySQL that we put on top. We have the strategy to base all of that on open source as well. So whenever you come to the cloud, you will probably recognize a lot of the famous tools that you're already using. And more important, if you want to leave and if you want to do something else after a project, you can also take the results with you. In terms of storage, we offer both block and object storage tiers with hot, warm, and cold tiers. And we are connected, of course, to the GR network. So every inbound and outbound traffic are included in the offer and free for the user. The data centers are what we think very important, certified for all relevant standards, and maybe even more important in today's world, run on 100% green energy. The service portfolio is already very broad, as we started with the service back in 2016. It has developed along the way. So next to computing, storage, and network, we also offer a wide range of management and security services to make it very easy to manage the OpenStack environment.
which in the native version will sometimes be complex. So we have added a lot of UI functionality to make it very simple to work with OpenStack, basically by going through menus and options and not having to know all the commands directly. And there is a large set of platform as a service components already provided with the offer that you can pick and choose. Database services, data warehouse services, and so on. And there is a MapReduce service included. But in any case, you can, of course, bring your own service to the cloud. You can even bring your own images to the cloud. You can put them directly on our servers, our dedicated hosts, or even on bare metal servers, if that would be preferred. I was talking about security and reliability. So here you see in a snapshot all the certifications that we have gone through and that we continuously update. So the well-known ISO certifications, but also some of the cloud certifications, very specific to cloud computing, like the CSA or from the German Federal Office of Information Security. All the services are operated by T-Systems directly, so everything done that you do with your data on the cloud remains in Europe and remains managed by a European company. Who can benefit? I've brought for you for this presentation three of our examples, customers with which we already work for a longer period of time. First of all, CERN in Switzerland, I think well known to most of you probably. High energy physics with the Large Hadron Collider, one of the biggest data generators in the world, of course, with their experiments. And we are working with CERN since 2016 on different projects, basically managing the massive scale of data that they are processing. And for CERN, I think one of the eye openers and very nice results of the projects done is that the Open Telecom Cloud could be fully integrated into their own infrastructure, managed by their own tools, just like a CERN data center. And that allowed them to push hundreds of thousands of jobs completely automated without any manual intervention into the cloud and get the results back. A very different approach is what we do in the bioinformatics community. EMBL is the European Molecular Biology Laboratory that works with all national institutes in Europe to do DNA research, genome research of all kinds of living species. And for the marine metagenomics that is being analyzed, usually very large memory machines are required to do that. And EMBL did not have sufficient of these machines themselves. So it was for them important to see if they can use large memory machines from our cloud. And here we managed to really make this very transparent, basically by streaming the data from their data center into the cloud and process the data directly with these large memory machines with exactly the same software and setup as they would run it in their own data center. And the third example from another very different science, earth sciences, the Copernicus program of the European Union, probably known by some of you, provides both satellite and in situ data to science as well as industry for all kinds of different applications, from farming to climate response and other politics or policy programs. And here we are managing since 2018 a large set of the Sentinel satellite data on the cloud and providing access for thousands of users to this data and make them able to also process the data directly in the cloud. And in total, we have about between 25 and 30 petabytes of data available every day. So this is, has grown into a very significant data repository for the European Union.
go quickly to the next. So how to make it into a success for you is, of course, always related to the team that will support you. So next to me, you see we have several colleagues that are working day to day with me on the OKRA program, like Etienne as a sales manager, Stefan as a colleague of him, but also people like Birgit that help us with the implementation of new contracts in the sales support, or Sven, that is important to help you with the first steps in the cloud and to really help you find the best possible scenario to use for your kind of challenge. And then we have also a collaboration in Deutsche Telekom. You know, T-Systems is part of the Deutsche Telekom group. We have a number of laboratories with which we can work, so we can also support you with science expertise if needed from different areas. So we are very interested to work with science also on new kind of topics like artificial intelligence. So any request in this direction can also be supported and extended to our service. I've also included in the presentation a number of links that might be helpful for you if you want to get to know more background about our services, from the service itself, the prices, but also from the community. You can ask questions to other users, you can share information with them, but also, of course, look into like tutorials on YouTube to find out yourself how things can be done. Yeah, in summary, on this page, you see the key competences that we bring, where we think we can provide you a very good support, be it maybe a very simple first step, but also a managed service or professional support, helping you with a long-term project. You see that we already manage 500 petabytes of data on the cloud. So it's a very extensive infrastructure that can manage very large scale projects if needed. And we provide up to 30% discount on the regular sales prices of the cloud service. So we believe it is also a very attractive offer with a very strong open source community already established that people can use and share with others. So thank you for your attention. Thank you, Jiří. Thank you for your presentation. Next is VCNL, or I don't know what the shortcut was pronounced, with the solution Exoscale. Absolutely. Thank you, Arnaud. Hi, my name is Arnaud Kemp, the CTO and co-founder of Vision DevOps Company based in Zurich, Switzerland. And I have the pleasure to present to you Exascale as a cloud platform. And you've seen now a lot of slides and a lot of boring presentations. So let me skip that. As a CTO, I'm a Linux sysadmin, so I'm more of down to earth. So on the Chestnut set, you have the catalog. And in the catalog, you have Vision and Exascale. And if you click on the Vision link, what you're going to see is the our website, where, of course, being an open source company, we have all the information there is about Vision and Exascale, of course, presented to you in the public. We have been contracted by OCRE to resell Exascale, the cloud platform, in 38 countries all over Europe, of course, including the Czech Republic. Being based in Switzerland here in the middle, it's, of course, very close by. Exascale, the cloud platform, has six regions all over Europe. The closest one is Vienna, of course, where also Chesed has direct fibers to. And of course, also Frankfurt and Munich are not really far away. So within a few milliseconds, you have direct access. And of course, being a long time already peered with the GM network, traffic to and from Exascale to GM, and of course, Chesed is, of course, free of charge. So data in or out is, of course, can travel freely and using very, very short paths. Exascale and Vision together can provide you different kinds of services. So of course, Exascale, the cloud infrastructure services of compute, network, storage, both SSD and S3 based object storage, GPUs for machine learning and other stuff, and virtual private cloud, so VPNs, private networks, that kind of stuff, is of course available on each of these locations in Germany, Austria, Switzerland, and Bulgaria. And of course, as I mentioned, the backbone has already existing
pairings with Gerant and Jacent. On top of that infrastructure, you can, of course, have different kinds of Kubernetes services. So, for example, the Xscale Scalable Kubernetes Service is a very affordable Kubernetes service that you can, you know, deploy and launch yourselves. And if you need specific, for example, Red Hat OpenShift Kubernetes Services or SUSE Rancher Kubernetes Services, we as Vision can provide them on top of the Xscale under the O3 framework contract. Vision can provide additional services on top of Xscale, if that's interesting to you, both for research, but also, of course, for administration. So whether that's databases or services or software services like GitLab, the Red Hat or SUSE portfolio, Nginx for load balancing web application firewall, Keycloak for authentication, and OneClick virtual desktop, desktop as a service, all of these we can provide you on top of Xscale. And of course, Vision, the DevOps company, can help you if necessary using DevOps support, professional services, and running applications on top of Kubernetes, which is our day job, let's put it this way. And of course, being Swiss companies, or Xscale originally being a Swiss company, now part of the A1 Austria group. We're, of course, very committed to security and privacy, as you can imagine. Let's come back to that in the references part. We are certified, we are ISAE 3402 audited. We work for different kinds of, well, banks, insurance, and medical software companies on our day jobs. But of course, that includes research and medical data. So that's a safe place for you to run that. And of course, we provide 24/7 support and all of that. We always joke that with Xscale, you don't have to have a PhD to understand the pricing model. It's so easy. It's actually on one page in the Xscale website. You can see, okay, I want the server with 8 gigs of RAM. Okay, that costs me 50 euros a month, 58 euros a month. So that's super interesting. It's not like different types of scales and stuff. And of course, being part of the O3, you get a 10% extra discount on top of these list prices, which of course makes them actually pretty affordable. As I mentioned, free traffic to and from Gerant. We don't have any minimum turnover or minimum quantity or contract lengths. Most of the services are built by the hour. So you can really turn off and turn on the services as you want. And then we send you an invoice through Jacent afterwards. If you want to commit on the longer term, then you can get additional discounts. So if you know that this project is going to take a year or something, then depending on the amount of euros of turnover, you get additional discount when both you and we can plan at the same time. The underwriter organization, which is Jacent in our case, signs the contract, gets the admin account, and can create accounts for you. And then with your account, you can then basically have the full service portfolio, both through the web GUI, but also through the API. So using the standard open source tooling of Ansible, Terraform, there's even a command line interface, which of course we Unix sysadmins love, to provision servers, Kubernetes clusters, external IP addresses, whatever that you need. And so it's super easy to integrate into whatever DevOps CI/CD workflow that you use to manage and provision this stuff. We are working on the integration with Edugain so that you can use your own direct federated logins. This is on the works, and we're happy to get back to you as soon as it's ready. Being a Swiss company, of course, we were very active with CERN as well. We have also been part of the Helix Nebula Science Cloud project in 2016. And of course, there's a story about that on the Xscale website. We've also been very active with the Switch, the Swiss NREN, helping them with OpenShift and Kubernetes-based platforms. We also, of course, have worked for the Swiss government and other industry references like banks, insurance companies that I mentioned. Go and please do find them all on their website. If you're interested to get to try that out, please do visit vision.ch/OCRE, the website that's up here, and submit the form. And we're happy to give you a trial voucher for you to try out this. And as you can imagine, with a 20-euro voucher, you can actually run a server for many months already. So please do reach out through the form to us. If you have any questions, please do put them in the chat. Unfortunately, I don't speak Czech, I only speak English or other languages. So please put them in the chat, or of course, feel free to reach out, for example, using the notification form here, and we're happy to get back to you. Thank you. Okay, the link will be shared on the event webpage as well.
next presentation is Cloud Sigma, which we have skipped before. Is already some representative from Cloud Sigma present here? It's not the situation, so we will skip again. And so the last presentation is from Software One about Azure. Roman, are you? Please connect. Yes, ano, jsem tady, I'm here. dobrý den. Dobrý den, tak jenom s dovolením zkusím nasdílet, prosím jenom o potvrzení, že v pořádku vidíte. Jo, ano. Paráda. Dobrý den, mé jméno je Roman Kvapil, já mám na starosti v Software One právě cloudové služby, primárně právě v Azureovém kontextu. A rád bych dneska jenom řekl pár slov právě k Azure jako takovém a k přístupu vlastně Software One, jak je schopno vám pomoci. Co se týká Azure jako takového, tak pokud bychom se měli bavit právě o službách, které dneska nabízí, tak v jednoduchosti řečeno, že Microsoft dneska má právě tu kolaborativní část, což je Office 365 a zbytek služeb, které dneska Microsoft nabízí, tak je součástí právě Azureových služeb. Jak můžete vidět právě na slajdu, tak ty služby jsou potom zabalené nebo jsou pojmenované v nějakých jako základních kategoriích, které můžete vidět. Když se podíváte úplně na spod těch služeb, které můžete v rámci Azure využít, tak se jedná spíše o ty standardnější, ty jsou popsané vlastně jako infrastrukturní služby, které, jak vidíte, v sekci třeba Compute se nachází klasický výpočetní výkon, to znamená virtuální stroje, kontejnery dneska a další, co se týká právě provozu a výpočetního výkonu jako takového. Jsou v tom storage, kde můžete využít právě diskových prostorů, které jsou dedikovány potom k různým účelům, to znamená od různých prob storage, nebo storage, které jsou třeba určené pro nějaké fajly, popřípadně nějaké prémiové disky, SSDčka, které jsou opravdu ultra rychlé a potřebujete mít nějakou rychlejší odezvu, rychlejší reakci těchto disků. Všechno to Azure dneska nabízí a umí nabídnout. K těm standardním infrastrukturním službám samozřejmě spadá i síťová oblast, kde od klasických virtuálních sítí, subnetů, VNetů, různých VPNek, dedikovaných linek, jako je Express Router, v kontextu MPLSky a dalších služeb, které tam jsou, které vám pomohou, ať už s napojením na vaši aktuální stávající strukturu, tak aby působila nebo byla v rámci jako jedné sítě, případně tam dělala potřebné úpravy, tak jak vy potřebujete, nebo jaká je vaše preference. To je, jsou tam vlastně neomezené možnosti, co se týká právě té široké nabídky, kterou Microsoft dneska v rámci Azure služeb nabízí. Co se týká té vrchní části, té platformové, ta je pro, řekněme, pro Microsoft specifičtější a oproti třeba některým jiným vendorům je, řekněme, dál. A to jsou právě platformní služby, které potom můžete jako zákazníci Microsoftu využívat. Pokud mám být konkrétnější, tak třeba se jedná právě o provoz třeba dat. Když se podíváme do sekci data, tak provoz databází v rámci pasových služeb, platform as a service, myšleno tak, že potom já neřeším tu samotnou infrastrukturu zatím, není tím myšleno jenom samozřejmě hardware a další věci, které k tomu spadají, které se musím starat, ale spadá pod to i starost o ten výpočetní výkon, o ten virtuální stroj, na kterém potenciálně ten databázový server běží a díky tomu vy se potom staráte čistě jenom o tu databázi jako takovou a neřešíte vlastně její, řekněme, pružnost, odezvy a podobné věci, které jsou právě v kompetenci Microsoftu a vám tak jako usnadňuje právě ten provoz té databáze jako takové.
Jsou tam různé další služby, co se týká třeba bezpečnosti, kde vy v rámci Azureových služeb můžete zastřešovat různé vícefaktorové ověřování, multifaktor autentifikace, můžete řešit navýšenou bezpečnost právě třeba v rámci provozu Active Directory, kde můžete navyšovat i ten komfort uživatelům, ať už chluší třeba změně hesel, že uživatelé můžou využívat další věci. Je to potom samozřejmě na mnohem širší a hloubější diskuzi než dnešní prostor. Je to spíš proto nastínění, co dneska ten Azure jako nabízí. Bavíme se samozřejmě o compute jako takovým, když na horní části vidíte compute. Jsou to samotné cloudové služby, které fungují velmi podobně, tak jak jsem zmiňoval u provozu databází, to znamená potom vlastně nahraju čistě řekněme nějakou aplikaci, kterou chci provozovat, a to je vlastně i ve spolupráci s tou vedlejší částí WebM Mobile, kde potom ta cloudová služba je jenom o tom provozu té aplikace jako takové. Já se nestarám čistě o provoz toho serveru jako takového a jenom využívám toho, aby ta aplikace vlastně byla dostupná, a řeším nastavování přímo v té aplikaci, nikoliv za její provoz. Ten provoz zase je v kompetenci Microsoftu. Jsou pod tím velmi detailnější služby od právě mobilních aplikací přes různé API managementy, jsou tam přes notifikační huby, jsou to provozy jak webových, nebo mobilních platform. Spadá do toho třeba i provoz aplikací v rámci teďka, řekněme, oblíbené technologie Windows Virtual Desktopu, to znamená takového náhradu nebo nástupce RDS připojení, kde jste schopni díky Azure službě připojit k biznisovým aplikacím uživatele, ať už externí nebo interní, které jsou mimo síť, a chcete, aby k těm biznisovým aplikacím měli přístup a co nejjednodušší a nejbezpečnější formou je k těm nástrojům dostali. Azure nabízí samozřejmě i různé developerské nástroje, ať už to jsou různé DevOpsy, Visual Studio nebo týmové nástroje, které potom propojují samotné vývojáře nebo testery či další profese s tím spojené. A jednu z těch teďka hodně oblíbených témat jsou právě analytické a IoT nástroje, kde Azure vám je schopen pomoci právě s různým napojením v rámci IoT na různá zařízení, a je schopen vám pomoci s automatizací jako takovou. To znamená, chtěl jsem tímhletím nastínit, že Azure dneska není jenom o tom, že si dokážete spustit virtuál a k němu přiřadit storage, ale dneska zastřešuje opravdu obrovskou škálu služeb, které už jsou připravené, proto je začít používat a nemusím ztrácet čas, nemusím se učit to, jakým způsobem ty technologie budu provozovat, jak je budu využívat, ale snažím se právě se zaměřit na to, co mi přinese v rámci využití pro tu potřebu, jakou konkrétně mám. Co se týká Software One, tak jenom tady v krátkosti zmíním, že ze strany Software One jsme schopni pomoci právě i s dohledáním v rámci, řekněme, Azureových assessmentů pro vás, jaký scénář pro vás je nejlepší, ať už po technické nebo ekonomické stránce. Jsme schopni pomoci se zaměřit na nějaké konkrétní oblasti, tak jak vidíte třeba v rámci databází, SAPů nebo jiných, kde už třeba konkrétně byste chtěli na něco cílit, tak jsme schopni vám spočítat, kolik tam bude konzumace, jak se bude ten scénář hodit do vašeho prostředí, a udělat takový prvotní představu o tom, jak by třeba samotný přechod některého scénáře využití mohl vypadat. Jsme schopni vám pomoci s takzvanou Azure Governance, to znamená s přednastavením toho prostředí jako takového v rámci bezpečnosti, v rámci managementu, v rámci nějakého využití, tak aby každý člověk, který s Azurem bude pracovat, ať už administrátor nebo spíš uživatel, věděl, jakým způsobem si ty služby může nebo nemůže využívat, jaké, řekneme, je to jeho políčko, jaké jsou jeho kompetence, tak aby byla dodržena co nejlepší bezpečnost a přitom to neomezovalo žádným způsobem toho člověka jako takového, a mohl bez problému vykonávat třeba svoji práci nebo si
si tu potřebu, kterou v rámci těch Azure služeb má. Je to i, týká se to samozřejmě i našeho nástroje, který se nazývá PiraCloud, který řeší tu ekonomickou část. To znamená, kontroluje vám, jestli jsou správně rozpočtované náklady mezi středisky, když potřebujete napříč vaší společnosti, vašimi kategoriami a dalšíma možnostma oddělení nebo IT projekty, rozdělovat ty náklady. PiraCloud je přesně tím nástrojem, který vám dokáže pomoci. Kontroluje vám i nechtěné čerpání, tak aby vám někdo v prostředí třeba nevytáčel nějaké služby, které konzumují hodně prostředků, pak byste na ně nenašli peníze, nebo někdo nezapomněl, stává se zapnutý některý virtuální stroj, který prostě za víkend dokáže zanechat poměrně docela velký náklad a pak jsou to nepříjemné situace, s kterými se člověk setkává a PiraCloud právě je schopen vás alertovat a říct bacha, tenhle ten zdroj tady nemá být spuštěný, je potřeba udělat nějaký zásah. Další z těch služeb, co jsou, také jsou nějaké landing zóny, to znamená pro konkrétní scénář, který si společně vytipujeme, připravíme přímo prostředí, připravíme subskripce, připravíme přístupy, připravíme síťovou vrstvu, tak, aby jsme mohli začít třeba testovat některý z uvedených scénářů v rámci proof of conceptu, ať už se bude jednat, teďka jsem vyjmenoval pár služeb, které teďka hodně rezonují v rámci Azureových služeb, což je Azure Sentinel jako CMV řešení, řešící bezpečnost. Jsou to samozřejmě klasické infrastrukturní scénáře, které prostě jsou a budou tady stále, což je oblast zálohování a vůbec nějaké vysoké dostupnosti disaster recovery, pořešení to, jestli jsem schopen georeplikačně mít oddělená data, jestli jsem schopen při nějakém výpadku rychle nastartovat společnost nebo nějaký tým znovu zpátky, aby byl schopen pokračovat dál. To platí i pro ten Windows Virtual Desktop, který už jsem zmínil v předchozím slajdu, to znamená připojení uživatelů k biznisovým aplikacím prakticky odkudkoliv bezpečně a s nejmenšími náklady. Jsou to právě migrace třeba od nás v rámci databázového světa, to znamená tak, aby ty databáze dneska byly lépe technicky uchopené, byly ekonomičtěji řešené a vy se o to třeba nemusíte tolik starat jako do postu. A pro zajímavost jsou to třeba čím dál tím oblíbené kognitivní služby pro představu. Zmiňoval jsem o tom, že třeba snažíme se pomáhat různému rozeznávání textu, třeba z fotek, kde jsme schopni pomocí Azure služeb vytáhnout SPZky vyfocené, aby se rovnou vkládaly do formulářů nebo jakékoliv jiné textové či číselné zdroje, tak aby automatizovaně se vkládaly kamkoliv budete potřebovat a vám omezili třeba chybovost nebo snížili nárok na lidské zdroje. To všechno dneska je moderní IT, který Azure dokáže pomoci a za poměrně málo prostředků přinese, jak se lidově říká, hodně muziky. Tak já děkuju. V tomhle momentu bychom asi skončili, 10 minut vypršelo. Jestli chcete to nějak uzavřet jednou větou? Za mě to hlavní bylo řečeno, pokud budete mít jakékoliv dotazy, já jsem asi tou hlavní kontaktní osobou a rád jednak u jedné proberu jakékoliv scénáře. Děkuji za pozornost. Skvěle, děkuji. Tak v tomhle momentu zastavuji nahrávání a přejdeme na dotazy.